Clash of the Stars 9. Co jsem se podívat pro jistotu, nekecám jako. Jdem se na to podívat. Na úvod samozřejmě musíme připomenout taky naše partnery. Je to tak, samozřejmě jako na každém turnaji naším generálním panterem je sásková. Naším generálním panterem? Jiro, nauč se mluvit! Ty. Takže určitě ufukni si, vsaďte, pokud si chcete. Ufukni si, vsaďte, pokud si chcete. Co to je? Dalším posledním partnerem, kterého dneska zmíním, je spolek Dortem proti rakovině, který pomáhá a podporuje velká děti, pecka. Velká pecka. Takže prvním bojovníkem, kterého zvu na scénu, je král montáže. Je to samej král nějakej, tyjo. Král Pablo, král montáže, dívej, tyjo. To není král montáže. To je král z Montarži. Jmenuji se Kentán, jsem z Montarži. Další nováček, hodně nahecovaný a sebevědomý, a je to syrský kazatel. Syrský kazatel, říkáš? No, aby chlapec neměl trochu výbušnou náladu. Po mé pravici, král montáže. Říkám to správně, nebo je to král z montáže? Ano, je to tak. Hej, jsi král montáže nebo král z montáže? Ano, je to tak. Jestli chceš, si můžeme to rozdat tady zadarmo, pojď, jestli chceš. Tak pojď. Držu, bo, ty p***a. Hej, podívej se. Připravuj se pořád. Podívej se, kámo, co mám. Podívej se, co mám na zádech. Podívej se, co mám na zádech. Hej, to sako tvýho šéfa náhodou, kámo. Kámo, jestli chceš, můžeme se rád zadarmo tady a nemusíš za... Tak, jdem. Tak tohle nevím, jestli ti bodyguardi udržej, tyjo. Teď ten křik, pojď, pojď, hele, vždycky za bodyguardem, to mě připomíná hrozně toho Tadeáška. Hej, 4,158. Vždycky za zádama bodyguarda. Hej ty, hej, hej, hej. Ty nevíš, co je tady zápasy před 12 000 lidma, já nevím, ty zápasy někde v gymu. Je jedno, kdy tam bude lidi, já nechodím, kamaráde, hele, já se nejdu právě pro lidi, já se nejdu právě pro lidi, já jdu tebe sundat k zemi, kámo, mě lidi jsou úplně jedno, tebe já se střelím. To si řekneme, až budeš naspovat. Ale je to dobrý, double sipka, to bude hrozná hlína, ty, to bude závod chemických podniků, to bude Fichema versus Slováci mají, co to mají, to je jedno prostě. Já se připravuji taky dlouho, přípravu nepodceňu, jsem po trenérem Masarykem. Akorát bych možná příště, až si budeš jízdit Sako Bukis, tak bych volil něco jiného na nákup, než je Tesco, protože to, jak si to tady hrne, je fakt hrozný. A prvním zápasem, kterým otevřeme kartu 9. turnaje Clash of the Stars, bude zápas mezi TikTokery králem montáže a... Hej, to je hruška versus druhá. Ale, co to nevidí, oko mé modravé. Versus větší hruška. Hej, soráč, ale prostě. Dobrý borec. Tak a čtvrtý zápas, ke kterému si dáme stare down, bude mezi Kevinem Duždou a Alexem Zachem. Respekt Alexovi za totální zachování klidu. Respekt Alexovi. Takže první stůl. Dva melounci. To bude hrozná nuda zápas. To bude prostě takový to... No to ani nebude běhání po ringu. Dobrý, OK. Pak Bukis. To je takovej jako level. Dodělal jsem základku s velkýma obtížema, takže to taky bude zápas o ničem. No a pak přichází Randis s Kakatelem. A tam totálně jednoznačně Randisovi držím palce, protože jako, hej, prostě Randis by si tu výhru zasloužil a myslím si, že na to má. A jestli prožene tady kazatele, tak jak proháněl žraloka, ale neproběhne tam žádný lucky punch, tak se borec má na co těšit s machrovačkou. No a co se týká Alexe s Kevinem, respekt Alexovi, že zachoval totální klid. Fakt jako toto byl profesionální přístup. A Alexovi zase držím palce. Totálně nevím, co ten Kevin Dužda tady vymýšlel.
ale myslím si, že svůj level úrovně zhodil úplně někam totálně do minusu. OK? Jdeme na další stůl. Teďka v rámci druhé série si na pódium pozveme účastníky pouze jednoho jediného zápasu. Mého oblíbeného. Přesto jich to bude pět bojovníků. Bude se jednat o dead match. Jasně. Tento formát jsme už tu jednou měli. Tehdy to byli tři bojovníci. Všichni proti všem. Až řeknu krleš, tak se na něho vrhnem. To bude Claudiáda jak noha, tyjo. Evergreen Clash of the Stars. Je to Max Green. Max za náma na streamy chodí občas pokecat si. Hele, jako celkově je to v pohodě týpek, ale nějak má docela zajímavou partičku, které se chytil a úplně bych to jako neviděl, tu nejlepší volbu, no. Každopádně je vidět, že pokračuje v tréninku, je trošičku docuchanej, což je dobře a já mu držím obrovský palce. A jak všichni moc dobře víme, protože jsme to představili na gala večeru v Ostravě, dalším účastníkem tohoto, troufnu si říct už teď, legendárního zápasu bude novodobý Karel Gott a je to Matouš Kaluba! Toto je otřesnej traget, psychicky labilní otřesnej traget. Hlavně Agnes zpívá znovu. Dva z pěti bojovníků v rámci tohoto deathmatche už máme na pódium a tím třetím je nováček v řadách Clash of the Stars, Jan Brunsvík. A nebýt hajseta, tak o tomhletom člověku nikdo neví. Dobrý dotaz v chatu, v čem jako chce Brunsvík bojovat? V sukni nejspíš. I tím složením, je to velmi, velmi zajímavý, velmi šílený. Max na mě kejve, no tak já začnu od tebe, od Krajen Maxi, od tebe. Ty seš v Clashi po roce, viď? Od Clash of the Stars 6 ses konečně vrátil, seš nahypovanej, nažavenej. Seš opilej nebo ne? Cože? Jseš teďko opilej nebo ne? Ne, já jsem. Nejseš. Nebyl jsi ještě dneska v anime baru? Nebyl. Ježišmarja, prostě, co to je za otázku, jsi teďka opilej? Maxi, co jsi to vybudoval za image, pro boha? Maxíku, ty vole. A plánuješ tam pak jít po tiskovce? No, po tiskovce určitě. Jo, jdeš zítra do práce nebo ne? Nejdu, mám volno. Takže si to dneska užiješ. Co se ti stalo? Co máš na hlavě? Opil jsem se a spadl jsem na štrem. Prostě spadl jsem do příkopu. A já myslel, že to máš z tréninku. Ty jo. Maxíku, takhle je dobrá a dlouhá kariéra nečeká, když se budeš opíjet a padat na stromy, místo toho, aby si cvičil a trénoval. Tě Max Green s klukem s kamením vyřadil jako prvního. Ano, to byl jejich domluvený podvod 10 minut před zápasem, kde oni si narychlo udělali alianci, protože on začal vydírat, že jinak do zápasu nepůjde, když se jako na mě nedomluvěj, což může dneska už potvrdit, Max. No, a to mě právě zajímá, slovo aliance. Teďka je vás tady pět. Máš už vymyšlené, koho oslovíš nabídku? Jako je fakt, že kdyby se nedomluvili do aliance, tak Kaluba by to určitě vyhrál. Protože Kaluba umí song Dám dělovou ránu, bum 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 bum. A to už my jsme zvyklí, že ty nám často ukazuješ repertoár svého hlasu, výšky. Pojď nám dát nějakou písničku, jenom tak jako jenom sloku. Jako... Ne, já to vystřihnu, nedělej to, ne. V rámci psychického zdraví všech lidí, kteří se koukají na tento stream, koukají se i na stream Clashe přímo, ať to nedělá, nevyzývej ho k tomu. Tak mi řekni, jak se jmenuje chodský román, ve kterém jsou hlavní postavy Lomikar a Kozina. Do roka, do dne, Lomikare. Šiši. Ale jo, já tady Maxovi fandím, ale to jenom z jednoho jediného prostého důvodu, protože chodí ke mně na streamy občas a občas si píšeme na Instagramu, ale tady jako vlastně není fandit komu jinému, jo, když to tak vezmeš. Hele, pojďme si to sloupnout, jo. Dívej, Kalubovi fandit nemůžeš. Lucky Seven, to je úplný vyhráblo. Denis TV Twix, to je vykradač Urbexu. A Brunslík, to je příběh sám za sebe. Haj se to ještě jednou díky. Takže Maxi Greenovi.
Držte mě, nebo se tam vrhnu a 2-3 z nich zruším jak žádost nabit. Pusť mě! Druhý stůl, cirkusiáda. Klauniáda a já nevím, co všechno dohromady. Tady je to zbytečný dál komentovat. Už jsem k tomu řekl všechno, co jsem k tomu mohl říct. Pokračujeme a posouváme se dál. Jinak mimochodem, Samirovi názory se nezhodují s názory prezentovanými na tomto streamu, OK? Převlíkej se za koho chceš, totálně se převlíkej za koho chceš, doslova, klidně si choď v čem chceš, klidně si choď v pytlu od brambor, klidně si choď v podvazkách od babičky, klidně si choď v armádní uniformě, choď si v čem chceš, hlavně nebuď taková p***a, jako je Samir. To je úplně... Já hlavně, jako takhle, já jsem si vždycky myslel, že Clash jako udrží nějakou úroveň. Ale sorry, tohle toto je tragédie. Samir je... Jako, hele, jak to říct, no, Tadeáš neměl úroveň. Vůbec žádnou. Ale toto je ještě pod Tadeášem. OK, jdeme dál. Nezastavujeme. Do akce se totiž vrací ikona kapely Lunatic, Martin Kuciak! Letí na měsíc, už ani neví, kde felí, říkám ti, za chvíli se mu zastaví pumpa. Vracíš se do Clashe po několika měsících, tehdy to nebylo úplně úspěšný, protože jsi ani nenastoupila do zápasu, tak nastoupíš už aspoň tentokrát. Nebylo, no, ale s dovolením na úvod bych chtěla něco říct. A je, ta ženská, na ní se nedá ani dívat, ani se ji nedá poslouchat. Nikdo mi nebude plány. A pokud se o to pokusí, tak dřív nebo později je stejně uskutečním. Jako třeba kočičí výkaly? Dobrý, to byl jenom ocásek, to je v pohodě. Takže ji zase stihli vyvíst rovnou, děkujeme, nashledanou. Děku, vrátím se k vašemu zápasu. Ano. Váš zápas? Tohle zemovi. Tohle zemovi. A co se týká Jacka versus Kociana, jak říkám, no, to karate mě překvapilo a začínal bych se na místě Koci strachovat o integritu svého obličeje a dalších částí těla. Komu tam držet palce? Hej, asi Jackovi, ten jeho doktorský style je takovej hrozně vážný v obleku. Já nevím, Kocimu... Já ze srandy budeme držet palce Kocimu. Ale víš co, Koci je dobrá náhrada za Snakese, já si myslím, že to bude dobrý. To půjde, Koci, to dáš. Já vím, že ne, ale... Víš jak. Mimochodem, už mě to nudí, je to pátý stůl a už mě to fakt nudí. Jsou rád, že to říkám, ale... Možná by to chtělo trošičku svižnější tempo. Pojďme na to. Jako první sem přijde jeden z nejsledovanějších streamerů a je to Novby. A takhle se v tom bude plazit, až to tam zase pokaňhá. A jeho soupeřem bude také jeden z největších streamerů. Opat! Mimochodem na Opata máme na kanále reakci na jeho studio. Stejný garbage jako sám streamer. To je otřesný. Hej, ale to je prostě otřesný, ty vole. To je otřesný. To je ostuda. Ten člověk na to, že je starosta jedné části Prahy, tak je ostuda. Nicméně ty... Pro tebe jsem tady přinesl speciální dárek, plínku, ty si... Hej, úplně se mě nejvíc líbí, jak se teďko Míra snaží tvářit strašně drsně. A takovýhle výrazy jsem viděl u dětí ve školce, když jim sebereš dudlík. Jo, jak je to v chatu, no, jak říká Xclip, no. Kdyby tak aspoň Bear dělal blbosti jenom před zápasem a pak normálně od zápasu, on zmrví i ten zápas. Pane Bear chytil... No, už jsi sej, už jsi trapnej. Cože jsem ty... Jsi trapák, sedni si. Ježišmarja, prosím, nepouštěte toho Jiru k mikrofonu, to je ještě trapnější než samotný Bear sám o sobě.
řekni mi to. Víc toho neumíš? Víc toho neumíš? Hej, to se tak vyřvává někomu, když jsou tam bodyguardi, že? Víc toho neumíš? No tak řekni bodyguardu, ať ho pustěj, no. Hej, ale já tady trpím. Jako cringe do určitýho levelu dobrý, ale... Hele, kdyby tomu Jira nedával korunu, víš, kdyby to nechali proběhnout, jako tak nějak přirozeně, normálně, ale Jira tomu dává korunu té arogance a stupidity. A to je pro mě zlý, tyjo. Nechceš se na něco zeptat, Pavla? No, zajímalo by mě, co říkáte na celou tu situaci. Dobrý večer všem, já chápu, že Clash of the Stars má nějakou zábavovou sekci a nějakou soutěžní sportovní sekci. No a ty chápeš, že do té soutěžní nepatříš. Mimochodem, proč vypadá Novby jak goblin? Co to je? Že on je zase na hadry? Vy co se smějete lidem v Clash of the Stars, že jsou domluvený, kolikrát je schazujete lidi, co fakt se připravují poctivě a trénujou, a já si poctivě trénuju a já vám odpovím na... A tak dobře, pane starosto, všichni víme, že některé zápasy jsou fakt domluvený. Včetně tohodle. To vaše, je to domluvený, to se... Co já tam v tom ringu převedu tomu... To se... A ještě předtím, než se Pavla zeptáme na další... To neříkej před Novbym, tyjo. No, Novby, cože, cože? Těším se strašně, jsem v tréninku a je to náročný skloubit i s tím malým, ale užívám si to. Za tu dobu. Mám takový dobrý dojem, že Opat aktuálně přemýšlí, jak to udělat, aby nešel domů sám. A už jsi začal teďkon přípravu, už jsi se zvrátil z dovolený, nebo ne, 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 čekáš? Já jsem teprve včera doletěl ze Španělska do Německa, z Norimberku jsem letěl sem, jako busem. A... Ty jsi letěl busem! V jakém rozpoložení jsi dorazil dneska, jak se cítíš? Tak dneska jsem naprosto střízlivý, měl jsem asi 4 piva a... To je naprosto střízlivý, to asi jako úplně nevíš, co znamená pojem naprosto střízlivý. Novby a Opat, duel odvěkých rivalů, dříve nejlepších kamarádů, uvidíme, jak tohle dopadne už 7. Hej, buď to jsou to odvěcí rivalové, anebo jsou to bývalí kamarádi, ale oboje dvoje dohromady nejde, ty vole. Jiro, no tak Jiro. Ano, přátelé, já vám všem děkuju, že jste vydrželi taky... dneska nezvykle dlouho. Lesi, taky díky, já to už fakt se cvakat, protože já už mám jako tadyhle jako mozkovou příhodu, nejspíš nějakou jednodušší, lehčí a budu to chluku rozdechávat, ale... OK, poslední stůl. Bayer versus Novotný. Tam by se mě nejvíc líbilo, kdyby prošel dvakrát takovejhle úder na otevřený. Dvakrát to cvaklo, oba se složili a byl by klid. Hanka, zápas o titul. Nevyrovnaný zápas, který nás asi nebude úplně bavit. Hance to přeju, Hance fandíme, ale jako kurz na NG skoro 8 je hrozný zlo. A Novby versus Opat, tak to je úplně to samé, co bych si přál s Bejrem versus Novotným. Aby se dvakrát borci otevřeli, šupli to tam a tak se prostě vypli a šli si oba dva odpočinout. Já nemám rád Novbyho, já nemám rád Opata. Otázka zůstává, koho mám rád. To mi dejte do komentářů. Zároveň s tím tam na YouTube, až to neťák se stříhá, pokud to rozchodí. Dropněte lajček, komentář, odběr, sdílejte tohleto video, prostě pecička, přijďte za náma live na Twitch, dneska nás tady bylo v průměru kolem 160-150, já vám za to obrovský děkuju. A čekněte mi kofí, za každou podporu budu neskutečně vděčný. Vy se samozřejmě zároveň s tím můžete těšit, že si koupím pay-per-view a budu vám to tady live komentovat na Twitchi. Mějte se krásně, já to jdu rozdejchat, jdeme si dát kafe. Peace!